Jméno je Vladimír 518. Co dělám, no? Tak dělám rap samozřejmě. Mám label Big Boss. Dělám spoustu dalších věcí a k tomu se dostaneme třeba později. Čímkoliv jiným, jako... Já jako rap miluju a baví mě to dělat, ale asi cítím, že to není jediná možnost, tak se jako v úvozovkách uživit, protože jako obživa není pro mě až tak stěžejní, vždycky je to spíš jako produkt té práce vedlejší. A mám pocit, že když člověk dělá něco jako naplno, takže si tím vždycky dokáže uživit. Takže bych dělal prostě něco jiného z toho, co mě baví. A naštěstí jako takovýhle volby nemusím vůbec řešit. No, to je hodně různý. Jako, jsou dny, kdy celý dny ležím u televize a čumím na filmy. Pak jsou dny, kdy musím stávat v 7 ráno a fakt celý den makat až do noci, takže většinou jako průměrný den spočívá v tom, že stávám tak kolem 9, vyřídím si maily, mám nějaký schůzky, píšu texty nebo dělám na svých věcech. Záleží fakt jako jaký prožívám období, když dělám na nějakým knižním projektu, tak se věnuju tomu. Když mám koncert, tak musím jít ráno třeba na zkoušku a pak večer jsem, stejně jako dneska. A jako vzhledem k tomu, že to, co mě zajímá, to, co dělám, je vlastně hodně různorodý a barevný, tak se mi i strašně mění ty dny, což jsem rád, že to není jako stereotyp a fakt každý den je úplně jiný než ten druhý. Jako je to tak různorodý, že se to ani nedá vlastně popsat do nějakého průměru, jako průměr neexistuje vlastně. Jako představit si to asi dokážu, ale myslím si, že mi to nehrozí a že o tom ani nemusím přemýšlet. Jako. Xkrát mi napadlo, že se něco posere, že to nebudu zvládat a že budu muset nastoupit na nějaký práce, ale je to pro mě dost hororová vize, protože nezvládám nadřízený a nadřízený nezvládají mě, takže si myslím, že by to bylo jako střet úplně nesmyslný. Ale moje deska vyjde přelom dubna a května 2013. Odsouval jsem to z mnoha různých důvodů. I to, že jsme měli jako spousty koncertů, i to, že jsme měli šňůru z Monkey Business, která pro mě znamenala hodně, a to i z důvodů jako produkčních a producenských, protože na tom jako Big Boss Label spolupracoval velkou měrou na tom turné. A do toho jsme vydávali věci, dělal jsem nějaký knížky a věnoval se spoustě jiným věcem, tak jsem to tak jako hrnul před sebou, takže jsem se rozhodl, že není na výběr a že tu desku musím udělat, takže ji už točím. Mám vybraný beaty, ty lidi jsou na jedné straně tradiční, jako je Witch, Traffic, pak například Roman Holý samozřejmě, pak tam mám znovu DMX Crew, což je člověk z Londýna, který mi dělá Václavák na Gorile. Jsem v kontaktu i s člověkem, jako je Milan Caj z Tata Boys, že zvažuji jednu věc, bych udělal s ním. A těch jmen je ještě X, který teď jako jsou ve oběhu a finální seznam producentů zveřejním až jako ve správnou chvíli. Ale v podstatě ho neposlouchám. Poslouchám jenom vybrané věci, baví mě lidi z Big Boss Labelu, poslechnu si Hugovy věci. Pak jako ze srandy poslouchám nějaké věci, ale ten zbytek mě v podstatě vůbec nezajímá. Jako, nějak ho vnímám, ale že bych si doma pustil český rap, tak to neexistuje. Já o tom nepřemýšlím, jako, jestli to pro mě znamená konkurence nebo ne. My tu konkurenci určitě nějakou máme, protože jiným lidem se ty repeři třeba líbí. Ale já nemůžu říct, že by mě něco donutilo to prostě poslouchat. Jako. Vůbec o tom nepřemýšlím jako v dimenzích nějaký jako konkurence. Mě to vlastně nezajímá a i kdyby to pro mě konkurence byla, tak prostě mi to jedno. Prostě mi ty věci míjí vesměs a dokovat mě natočí někdo desku, která mě donutí poslouchat třeba v autě, tak to prostě neposlouchám.
Jako tak droga mám všelijaký, no. Tak nejsem jeden z těch, kteří by říkali, že drogy jsou špatný. Jako. Drogy určitě dokážou zařídit spoustu jako i dobrých věcí. Záleží, jaký drogy, s jakýma lidma a kdy. Rapová scéna dlouhodobě propaguje to, že tráva je OK, že alkohol je OK a cokoliv mimo to není v pohodě. Možná, že je to vlastně správně, protože představa, že by mladí lidi nastupovali do scény, kde jako je cool fetovat, tak to by mi přišlo docela debilní. Na druhou stranu jako s drogama mám nějaké zkušenosti, ne nějak jako extrémně široký, ale jako dost jsem toho zažil a vyzkoušel, protože mě to zajímalo. A každý se musí rozhodnout, kde je ta jeho hranice, co ho zajímá, jak se k těm drogám postaví, v jakých chvílích je bude brát a tak dále. Jako lidi, kteří fetují dnes a denně a fetují z toho důvodu, aby byli vyjetí, tak to mi nic neříká v podstatě. Ale jinak mám spoustu oblíbených umělců, kteří byli feťáci a naprosto rozumím tomu, proč feťáci byli. Nějaký rock and roll, který žiješ, tak tomu patří prostě. Se nějak odvázat a vyzkoušet nové věci, zažít něco jiného než je rutina a tak dál. Takže proč ne, ale drogy jsou v pohodě, ale spíš lidi jsou debilní a používají blbě, jako to je můj názor. Jinak záleží taky na tom, jak hodně člověk pracuje, jak hodně chce být 100% aktivní, takže v tu chvíli, kdy máš hodně práce a stojí na tobě nějaký projekty, tak prostě fetovat stejně nesmíš, to je úplně jednoduchý. Takže mám na to jako, když to mám shrnout, tak můj názor je vlastně úplně jako schizofrenní a rozpolcený. Jako něčím je přitahuju a něčím se je musím zakazovat v životě, protože nelze vlastně žít sfetovaný, to je blbost. Proto jsem je přestal hulit, protože mi to vlastně nedávalo jako smysl v životě, aby většinu zhulaný jako je k ničemu. No, to je těžký, no. Ono jako v současné době ten výběr těch kandidátů je tak zvláštní a jako omezený, že ani nevím, koho bych se tady z těch lidí měl vybrat. A ani mi nenapadá žádný jiný jako kandidát. Kdyby se líbil třeba, já nevím, Formant, nebo někdo takovýhle, prostě nějaká jako důležitá jako osoba z kultury, která má morální kredit a jsme schopni nějak následovat. Ale jasný, že Formant být prezident nemůže, to se srandovní představa, jako on by byl zrovna prezident. Takže já nevím, jako někdo se tam probojuje a pak uvidíme, jaký to bude, ale jako ty lidi, kteří na těch kandidátce jsou, tak mi přijde, že jako je to jedna volba horší než druhá. Třeba Vladimír Franz, to mi přijde jako úplně cestně, jako, že si všichni myslí, že je super, že vypadá jako jak vypadá. Pak se doslechne, že někde mlátil lidi v 90. letech za to, že jsou jako, že vypadají jinak, takže takovýhle člověka absolutně odmítám. Řekl bych, jako, že bych jich tam asi odmítal víc, stejně tak mi přijde nesmyslný Zeman. Nelíbí se mi ani ty kandidáti, kteří vlastně mají reálnou šanci, že se stanou prezidentem, jak se nějaký moc nezdají, že mi přijdou jako přes děsráči. Takže jako od Havla musím říct, že nevnímám nikoho jako mýho prezidenta. Klause rozhodně nevnímám jako svýho prezidenta, to je prezident někoho asi úplně jinýho. Ten člověk mě dlouhodobě sere a je mi fakt vrcholně nesympatický. A myslím si, že takhle to dopadne i s dalším prezidentem. Už minimálně. Jako graffiti mě furt zajímá, nějak jsem v kontaktu s tou věcí, ale jako nemůžu říct, že bych chodil malovat. Třeba v sobotu zrovna jdu na jam teďkon, ale to je výjimečná situace a myslím si, že udělám tak jednu věc za čtvrt roku. To už se nemůžu nazývat jako graffiti writerem. Ale furt mě to zajímá, jako furt o tom přemýšlím, koukám se na graffiti stránky, sleduju graffiti po městě.
zjišťuju nějaký fakta, který třeba mi dřív unikly, nebo nebylo možné se k ním dostat z historie. Takže se nějak furt dovzdělávám vlastně v tom, co mě zajímalo. A graffiti jako by mě zůstane do smrti, to už nevymažu a myslím si, že dokud ta věc bude existovat, tak mě bude zajímat. Ale být graffiti writer, to je samozřejmě hrozně intenzivní záležitost a být graffiti writer po 30 je vlastně hrozně zvláštní. Buď se pustíš do té hry, jakože se tím začneš nějakým způsobem živit a stane se z toho jako prapodivný umělec, který je rozkročený mezi tou ulicí a tou radikalitou a nějakou galerií a prodáváním svých věcí. A to je jako poloha, která se mi moc nelíbí a nepřitahuje mě, takže to jsem nechtěl. Takže já, pro mě graffiti je furt to, co jsem zažil dřív a to v sobě nějak držím a to je věc, která mi vyhovuje a poloha, která se mi líbí. Nuselský most pomalovaný nebude a můj názor na to je takovej, že pokud by se mělo jednat o pomalování nějaký dočasný, tak jsem pro. Pokud by to mělo být dlouhodobě, tak jsem proti. Prostě ten most má svoji nějakou jako architektonickou identitu a ta spočívá i v tom, že to je prostě betonový most. Je to skvělý dílo své doby a myslím si, že jako dlouhodobě ho změnit nějakou graffiti zeď je jako nesmysl v podstatě. Takže, jak říkám, prostě krátkodobě ano, dlouhodobě ne. Ale album s Hugem, no, to je věc, kterou bychom oba strašně rádi udělali, ale vzhledem k tomu, že furt nám jedou jiný projekty, tak nejsme schopní to dodělat. Takže když Bůh dá, tak se to stane. Já myslím, že se to jednoho dne stane. Teď znovu mám pocit, že až dodělám solovku, tak že se na to bude moc vrhnout. Tak třeba je to pravda. Jo. Určitě jako ta spolupráce nám sedí, máme se rádi po lidský i tvůrčí stránce, jestli se to dá takhle říct. A teď jsme spolu vlastně natočili věc na jeho mixtape, už jsme natočili věc na mojí desku, ke který budeme točit klip, i k jeho věci na ten mixtape budeme točit klip. Takže vlastně máme rozpracovaný dva videoklipy, takže jako ta spolupráce furt nějak funguje, občas spolu hrajeme koncerty, čeká nás nějaký vánoční dvojkoncert společně. A doufejme, že to dotáhneme do Stádia Deska, no. Tak jako já bych byl rád. Věc 10 000 views denně, která se mi se jmenuje Views, nebo nevím, jak to nazval. No. Tak ta se bude točit podle mě tak za 3 týdny, čili by do měsíce a půl mohlo být venku. A jako víc k tomu moc říct nemůžu, no, protože bychom odhalovali věci, které si musíme schovat do zálohy. A ta druhá věc se jmenuje Nemám zájem pracovně a to už se mělo točit za 14 dní, teď to ještě musíme trošku odložit, protože ta produkce kolem toho klipu je složitá, protože bude velmi dobrý a komplikovaný nějakým způsobem, takže to bude venku jak je tak za 2 měsíce. Ale občas na to řeč přijde. No, my jsme si samozřejmě tím epilogem dělali prdel. Mysleli jsme, že to všichni pochopí, protože ty indicie kolem toho byly jako z našeho pohledu naprosto zřejmý. Ne všichni jako chápali ten humor. Ale zároveň nám došlo, že je dost možný, že ta deska skutečně bude poslední, aniž bychom to tak mysleli. Takže teď je to všechno ve vzduchu, uvidíme. Orion točí solo, já točím solo. Tý práce nás čeká ještě jakoby hodně jiný. A jestli se potom budeme schopni sejít nad deskou, tak ji klidně uděláme, ale to teďko nikdo neumí odhadnout. Ale dubstep je důležitý si uvědomit, že to byla jako hodně módní vlna určitá, která jako přišla s takovou energií, že to je jako nový mesiářství úplně. A všichni měli pocit, že teď přichází zase ta nová pravá hudba. Bohužel současnost funguje tak, že ty věci se zase jak rychle přijdou, tak rychle se vykradou, rozkradou a rozprodají. Dubstep se začal objevovat v reklamách a najednou se z toho stala opravdu jako trendy hudba, která zní i na vesnických diskotékách, kde každý DJ má best of dubstep a pouští to tam.
Na druhou stranu to s tou hudbou jako samotnou nemá úplně nic společného. A musím říct, že některé věci mám hodně rád. Zažil jsem mejdany, kde ten dubstep byl přesně jako geniální záležitost, geniální emoce. A jako já mám rád veškerou hudbu a stejně tak dobrý dubstep mě baví a určitě tím neopovrhu. Nějakým způsobem naopak, jako když někdo přijde ve správnou chvíli a začne hrát věci, které jsou dobré, tak to ocením. Asi jo, že jo, tak všichni nosíme něco, co si vybíráme. My spolupracujeme s Nike dlouhodobě, takže nosíme jejich věci. Dlouho jsem nosil Carhartt a furt nosím. Plus si kupuju vše možný píčoviny, které se mi zalíbí. Takže to je takový jako můj rozptyl. Ale líbí se mi jako fakt různý věci a je to jak s hudbou nebo s jídlem. To jako není možný se furt zaměřovat jenom na jedno. Prostě hadry jsou zábava, zároveň nějaký tvůj osobitý výraz. A i tím se nějak vyjadřuješ ke světu, takže mě baví jako různorodost. No, to jsem nikdy nepočítal, ale myslím si, že jich bude tak kolem 60 třeba. Sex třeba, to je dobrý sport. Zvedání půl litru taky. Hot mobilem, ale jsem dělal jeden čas. Občas chodím běhat. To je blbost, to už ani nevím, proč jsem řekl, nějakou píčovinu, ale já spíš stejně jako s tou prací, je období, kdy nestíhám vůbec jíst a pak se válnu doma a žeru non-stop, takže ono to je prostě, já žiju úplně jako naprosto ukázkově nezdravě, jako celkově, to je prostě můj lifestyle. Jím polotovary debilní a zepiju 20 Red Bullů s vodkou za večer. Mulím žvára často. Mám všemožný jako jiný nezdravý návyky. Do toho se snažím to nějak kompenzovat tím sportem třeba. Takže jako i s jídlem se chovám úplně jako nerytmicky, nesmyslně. Fakt jako žeru, pak nežeru. A chovám se jako blázivě tady v tom. Určitě se poslechnu Ektora, to mě zajímá, jak to dopadne. James Cole točí desku, na kterou jsem hodně zvědavý. Dělám obal pro WC, takže to je určitě deska, kterou si pustím. Co ještě má být? Orion, no tak jako Orion, vím, že s přípravama na desku je dál než já, nebo míň než já takhle. Jako. Má toho hotovýho míň než já. Čili ta vyjde asi až po mně, tak to si nejdřív poslechnu svoji desku než jeho. Uvidíme, no. Co bude přicházet, to budu poslouchat. Tak potom Hugovi jsem udělal jeden featuring na to, na Ektora. Na WC točím věc. Na Monkey Business jsme natočili z PSA věc, která je velmi vtipná a dobrá. Kde Monkey Business dneska vyjde ještě do konce roku. A pak mám píšu dva featuringy na desku, o kterých teď ještě nemůžu mluvit, protože bych těm prozradil něco o svý desce, což nechci. Tak to bude jako velmi nečekaný spojení a pár věcí ještě v záloze, no. Mám doma beaty od různých lidí a na něco jsem kejbnul, ale ještě ne definitivně, takže o tom taky nechci. Ale bude. Teď se zrovna vyjednává o pokračování té knihy, za jakých podmínek bychom ji dělali. A vypadá to, že bychom dělali kmeny 0. My jsme původně mysleli, že uděláme kmeny 2. Když tady to budeme považovat za kmeny 1, to co je venku teď. A kmeny 0 by spočívaly v tom, že bychom místo do současnosti jsme šli do minulosti. Že bychom udělali 80. léta. Čili stejná kniha, stejný systém. Stejný forma, stejná grafika, stejný počet kapitol přibližně, akorát místo moderních fotek by tam byly fotky z archivu lidí, čili starý pankáči, starý depešáci, vexláci, zahrádkáři, nudisti, máničky a tak dále, a tak dále. Prostě, takže starý předrevoluční subkultury.
tak u těch prvních kmenů jsem byl tak nějak oslovený, jestli bych něco podobného nechtěl udělat. Tam ten záběr byl nejdřív jako co nosejí současný městský jako lidi. Postupně se z toho vygeneroval ten koncept kmenů, tak jak ta knížka dneska stojí. A my jsme celou dobu brečeli, že nemáme nějakou takovou knihu z 80. let, že jsme si furt představili, že by bylo božský, že to, co jsme my udělali teď, kdyby někdo udělal v 80. letech, že my jsme si hrozně rádi jakouhle knížku prolistovali. Později nám došlo, že vlastně ji můžeme udělat sami pro sebe, takže to je ten nápad. Nečekaně velký, jako já jsem si o toho sliboval mnohem méně, myslel jsem, že to bude zajímat jenom určitou skupinu lidí. A zajímá to úplně všechny, dvakrát jsme vyprodali náklad velmi rychle, takže úspěch té knihy jako je velký, prostě nikdo to nečekal, jsme za to rádi a jsme rádi, že se nám to podařilo udělat, protože ten projekt byl složitý a velký samozřejmě. Bylo to hodně práce, bylo to rok mýho života naprosto. Tentokrát říkám, že na závěr už se mi nechci vůbec nic říkat, ale prostě sledujte moji práci a to je jediné, co můžu říct na závěr. Vládě už zase dělá nějaký rozhovor. Furt žvaní. Teď tady přicházejí tady ty pantátové. Čau děda. Star. Na ten předsedo, tak co? Přijdeš na schůzi? Jdu na schůzi, rovnou.